Dne 10. listopadu se k nám na naši školu přišli podívat děti z mateřských školek. O zážitky své, hlubokým lesem se jejich zpěv nese. Navštívili nás děti z několika bystrických školek a všichni byli zvědaví, jaký program jsme pro ně připravili. Přívězích jež mají úroveň, gumítci méďové. Nejprve si odložili své oblečení do šatny, ze které pokračovali do tělocvičny, kde je přivítal ředitel naší školy. Já vás všichni vítám u nás ve škole, všechny děti, všechny paní učitelky, dobrý den. A my jsme pro vás připravili program, který se vám bude doufám líbit. Po přivítání se děti rozdělili do několika skupinek a postupně si prošli celou naši školu. Mimo jiné se podívali do výuky prvních a druhých tříd. Školkáčci měli možnost si něco uplácat v naší keramické dílně. Po náročných úkolech se museli posilnit v jídelně připraveným občerstvením, aby měli sílu na další objevování. Jedno z nejnáročnějších stanovišť byly naše tělocvičny, kde si děti mohly vyzkoušet tenis, florbal, skok přes kozu a prolézt si opičí dráhu. Na počítačích si pod vedením pana učitele Staníčka zkusili práci s některými programy. Prezentační učebně čekal pan učitel Dvořák, u kterého si děti procvičili své znalosti pomocí interaktivní tabule. Vedle mě teď stojí Tereska z mateřské školky Kachlíková. Ahoj. Ahoj. Jak se ti tady líbí? Moc hezky. A co se ti tady líbí? Všechno. Máš už nějaké věci do školy, aktovku nebo nějaké takové věci? Ne. A chtěla bys sem chodit? Ano. Se mnou tu teď stojí paní Kateřina Šímová z mateřské školky Skřivánek. Dobrý den. Dobrý den. Jak se vám na naší škole líbí? Moc. A nevíte, co se tady nejvíce líbí dětem? To teda nevím, já si myslím, že nejvíc byli nadšení z počítačů dneska, teda si myslím, a z tělocvičny. Měla byste na naší školu své dítě? Tak já tady mám teda dvě děti, nebo jedno jsem tady měla, tomu už je 22 a druhé mu je 9 a ten je ve 4. A. Tak já vám děkuji za rozhovor. Naschledanou. Se mnou tu teď stojí kluci z mateřské školky Laštůvkova. Ahoj. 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 Jak se jmenujete? Martin Kecli. Ondra. A já Šíš. Jak se vám tady dneska líbí? Dobře. Hodně. Hezký. A co se vám líbí nejvíc? Všecko. Všecko taky. A tobě? Taky všecko. A těšíte se, až pojete do školy? Jo. Jo. Já nejvíc. Jo. A máte už nakoupený nějaký věci, třeba aktovku nebo nějaké pomůcky? Já jo. Já ještě ne. Já všechno. Co máš, už úplně všechno máš nakoupený? A ty taky všechno? Jo. Tak já vám děkuji na rozhovor, ahoj. Po dopolední plném nabitých zážitků jsme se rozloučili se slibem, že se nevidíme naposledy. Slibem, než nám klesnou víčka těsně před spaním, uvidíme večerníčka, jak se uklání. Pokud vám není moc, dobrý večer, dobrou noc, zamává čepičkou. Z kouzelných hromádek hází lístky pohádek maličkou ručičkou. Nežli brouček složí krovky, ani řekl smím, z televizní obrazovky krokem runcajzím, loupežník vykročí, s každým pánem zatočí manku.